Než řeknu herbář, nemohu neříct třeba Toman nebo Případ pro malíře, Terapie, Šeptej, Pojišťovna štěstí, ale náš host je také držitelka ceny Anděl za rok 2002 jako zpěvačka roku, ale je to také Nora, Julie, Kordélie, Ofélie. To herečka Kateřina Vintrová, jí přeju hezké dopoledne. Hezké dopoledne i tobě, Teresko, a samozřejmě i posluchačům. Těším se moc na vás. Já taky, protože nám přinášíš, myslím, pro všechny krásné téma. Prostě ven a zahrada a vzduch. A ty jsi zareagovala nádherně na tu vodu tady mimo éter. Hned si říkala, ano, dnes je světový den vody, že hrajeme dobře. Jo. To ty máš takhle přehled, viď, co se kdy děje kolem té přírody. Abych pravdu řekla, tak tohle na mě vykouklo z mýho zábavného kalendáře, takže abych si pamatovala všechny události, které se týkají přírody, tak to musím opravdu říct, že si všecko nepamatuju. Taky proto třeba píšu ty knihy, abych si to pak mohla číst a nemusela si to všechno pamatovat. Prostě si to tam najdu. Ano. Ale je pravda, že ta voda a vůbec ochrana té vody, nebo spíš ochrana toho našeho životního prostředí, aby té vody neubývalo z naší krajiny, je důležitá a myslím si, že se o tom můžeme vlastně individuálně, třeba právě na svých zahrádkách, účastnit i my a můžeme té přírodě nějakým způsobem pomoct. A víš co? Ale i sobě teda hlavně. No určitě. A pojďme si teda ale rovnou říct, jak. Jako skočme rovnýma nohama teda do té zahrady. Byť jsem chtěla začít jinak, ale já myslím, že ta voda je pořád nedoceněná vlastně námi tím chováním. Tak co můžeme my na našich zahradách? Můžeme vodu zachytávat. Vůbec můžeme zahradničit tak, aby jsme tu vodu neodváděli od nás. Přestaňme používat chemii. Přestaňme hubit hmyz, přestaňme vlastně s tím tu naší zem nějakým způsobem znásilňovat. Pojďme s ní nějak pracovat společně a pojďme se jí nechat vést. A myslím si, že každý na té zahrádce, ale nejenom na zahrádce, protože každý tu zahrádku nemá, nemůže mít, ale i třeba na tom balkónu prostě, nebo jenom o tom povědomí, že o tom ví, tak můžeme se spojit a vlastně tu naši zemi jako zahrádku přivádět zase zpátky k životu a nebo jí právě nechat krásně růst pod našima rukama. A je to přínosný prostě nejenom pro tu přírodu, ale hlavně i pro nás, protože zrovna třeba v téhletý době, která je docela náročná, tak ta péče o ty rostliny, ta péče vlastně o sebe, o to, že si vypěstuju třeba něco, co je jako dobrý, na co mám chuť, tak je, myslím, blahodárná a může pomoct naší duši stejně tak jako té přírodě. Vlastně, ať si tě, Kačko, zařadíme, jak to máš ty, protože já jsem i slyšela, že ty jsi snad měla, máš jako farmu, nebo jsi, jak to tam, jako že jsem v souvislosti s tebou slyšela farmu, tak mě zajímá, jestli máš zahradu, zahrádku, balkon, jako kde přímo ty se o tu zem staráš? Nenazvala bych to farma, ale je pravda, že ten pozemek, na který hospodařím, je docela velký. Je to rodinný statek a vlastně je to taková zároveň velká zahrada. Je tam i pole, dá se říct. A my jsme trošku blázni a i když si každý rok vždycky po té sezóně řekneme, tak to už ne, už nebudeme pěstovat 30 druhů rajčat a 40 druhů tohodle a to. Tak stejně vždycky na tom jaře zase se zblázníme a zase zkoušíme různé věci, takže já mám velikou oporu i v té rodině. Mám skvělou tchýni, která je úžasná pěstitelka. Moje máma vlastně, říkám, že má zelený ruce, to je zase přes ty pokojovky, ale myslím si, že od ní jsem to jako načuchala. Ano, ano. A takže ano, hospodařím na větším kousku země, než asi má možnost někdo třeba z města, nebo než má možnost někdo jiný, kdo má třeba opravdu jenom balkón, nebo si doma pěstuje v truhlíku bylinky. To je pravda, ale tak myslím, právě si proto nám můžeš poradit. Právě protože máš v ruce nějaký kus země a proto vlastně ty věci, ty knížky, o kterých jsme mluvit budeme ještě, mají nějaké opodstatnění, že to není jenom tedy jako asi balkónové zkušenosti. Asi ano, ale jak jsi sama říkala, neuvedla si mě jako PHDR, MFDR, ZDR, odborník na pěstování, zahradničení, ale vychází to spíš z mýho zájmu vůbec obecně o tu přírodu,
protože já jsem s ní od malička úzce spjatá. A ten zrod z toho semínka až po tu úrodu je prostě každý rok pro mě překvapení. To je prostě jako kdybych byla každý rok těhotná a těšila se jako na miminko. Jo, je to překvapující prostě. Je, tak zase máme tam ty dvě čárky, tak jako jedem, jo. Takže asi možná z té radosti potom člověk může se podělit o ty rady, ale já i rady samozřejmě ráda dostávám, protože ty zkušenosti má každý jiný a taky ty vlastně rady do těch zahrad fungují v každý zahradě jinak, protože taky všichni nemáme zahradu na stejném místě republiky. Mm. Jo? Nemáme stejnou půdu. Máme jiný přísun vody, třeba někdo má suší zahradu, někdo ne. Taky každý se zajímá o něco jiného. Někdo chce pěstovat více zeleninu, někdo se specializuje právě třeba na kuchyňský bylinky, někdo chce mít louku na zahradě. Jo, takže ten svět té zahrady je strašně bohatý a obohacující. Proč se tedy tobě teď tluče srdce na té zahradě nejvíc? Říkala jsi, že to má každý individuální. A nebo můžu si rovnou tipnout, Kačko? No. Jsou to ty staré plodiny, ten návrat k těm starým odrůdám a rostlinám? Určitě, tak to je takový každoroční test, to je každoroční chuť se nechat překvapit, jestli ta nová odrůda třeba, kterou jsem objevila, anebo právě, myslím, nová odrůda z těch starých odrůd, kterou jsem objevila, anebo právě zase ta stará odrůda naplodí to, co já si představuju. A co to přesně znamená, když nejsem třeba tak zběhlý zahrádkář, je takové něco, co už normálně neroste, rostlo dřív, nebo víš, jenom uveď mě úplně do obrazu. Staré odrůdy jsou vlastně, nebo původní odrůdy, v angličtině je proto název heirloom, tak to jsou vlastně odrůdy, které tady byly předtím, než se začalo intenzivně šlechtit. Samozřejmě můžou to být i šlechtěné odrůdy, ale vlastně v tom starém stylu, třeba viktoriánské odrůdy, nebo to jsou odrůdy, nebo spíš druhy zeleniny, které byly šlechtěné třeba tisíce let už zpátky, jako jsou různý dýně nebo i salát. Jsou to odrůdy, které jsou zapomenuté a jsou zapomenuté proto, že se vlastně vyřadily díky průmyslovému zemědělství z toho hospodaření, proto, že třeba neměli úplně tak vysoký výnosy, nebo bylo potřeba vlastně unifikovat tu odrůdu tak, aby snesla všechno to pesticidování, hnojení, aby prostě ten výnos byl obří. No a já jsem vlastně už tou unifikací byla unavená a říkala jsem si, ale já, když si takhle projíždím internet, když se dívám do těch starých knih, tak vidím, že jsou tam věci, které prostě si člověk koupit nemůže, nebo vůbec neví, co to je, jak to chutná těch, zrovna v knize popisuju, že jeden německý pěstitel Michael Schick, tak ten pěstuje 930 odrůd rajčat. Já už jsem koukala na těch 30, jak jsi říkala. No a to právě je fantastický, že vůbec toto existuje. A já bych to chtěla lidem vlastně ukázat, že se můžou vrátit k té staré odrůdě. A ona není stará, protože je zašlá, nebo že se nepěstuje, protože by byla špatná, nechutná, to, špatná, ano. Ale právě naopak, díky těm starým odrůdám člověk objeví, jak takové rajče může mít několik chutí a podob, jak okurka může chutnat úplně jinak, vypadat jinak. Jo, takže to opravdu já to dělám samozřejmě, že jsem mlsná zahradnice, což je asi spousta lidí, že si to nepěstují jenom proto, že jako chtějí něco dělat, ale že chtějí jakoby mít tu úrodu. Takže je to krásný z tohohle důvodu, že ochutnáváte, z toho důvodu, že vlastně do toho světa vracíte tu různorodost, tu diverzitu, že nabízíte třeba zase potravu pro hmyz, jo, zase jinou. Takže to je na těch starých odrůdách fascinující a zase budu nějaký vysévat a vlastně jsem si je snažila popsat i v mý nový knížce Herbář ze zahrady přímo na talíř, že jo? Ano. Tak vesní zahradníci a to asi pochopí. A vlastně jsem i letos si říkala, že
bych chtěla jako lidi navnadit na tu moji výzvu Země jako zahrádka, aby vlastně to zkusili letos třeba objevit nějakou svoji starou odrůdu, která nemusí být jenom cizokrajná, ale vlastně u nás je spoustu českých a československých odrůd, které jsou dávno jako zapomenuté, v zapomnění a proč si nevypěstovat znojemskou okurku znova, nebo rajče dívčí prs, nebo vysocké zelí, cibuli Toska. Jo, je toho prostě, je toho strašně moc a nemusíme se jako soustředit jenom prostě na ty F1-čkový odrůdy, který vlastně člověk potom nemůže ani pěstovat si znova. Protože u těch starých odrůd ještě je taková lahůdka, že vy můžete začít semenařit a vlastně si z toho plodu schovat ty semínka a zase znovu je pěstovat. Když to u šlechtěných odrůd, hybridních je to označený většinou F1, tak ty už vlastně ztrácí tuhle tu schopnost a vy si musíte každý rok vlastně nakoupit nový semínka. A myslím si, že to je jako úchvatný a fascinující mít prostě to svoje rajče z minulého roku zase, jo. Já musím říct, že je úchvatné a fascinující sledovat, jak je nadšená Kateřina Wintrová, náš dnešní host. Tak já stále zůstávám teda u krásného tématu, u starých odrůd. Povídáme si s herečkou Kateřinou Wintrovou. To jsem řekla dobře, u starých odrůd a povídáme si u starých plodin samozřejmě. Teta Káťa. Teta Káťa, ta vypadá velmi mladě, to je stará odrůda vůbec ničím. Ale já chápu ten princip, teda, že ta věc mi sama se pak vyseje znovu, ten krásný koloběh, že udržuje, to si říkala závěrem toho předchozího povídání. Ale teda dobře, tak chci nějaký druh rajčete, dýně, ano, jak si říkala, tu okurku, ano, co jinak chutná. No, tak kde je ten to první? Kde se ženeš to první, když se to nedělá? Víš, co myslím? Já myslím, že brouzdání po internetu v dnešní době ani nic jiného ti nezbyde, takže s tím bych začala. Pro ty lidi, kteří třeba vůbec o tom nic neví nebo chtějí začít se zahrádkou, tak jim poslouží třeba moje kniha a nebo i blog, který mám, nebo webové stránky. Můžu to říct? Nemůžu? Nevím. No, můžeš to říct. Jo. Kulina Botanika, culinabotanica.cz, tak tam můžu jako vlastně nasměřovat fanoušky do zahradničení, jak ty začátečníky, tak právě třeba i ty pokročilí pěstitelé, který by chtěli zažít něco novýho se starou odrůdou. A potom samozřejmě existuje spousta knih od renomovaných právě odborníků na zahrady, takže v podstatě doporučuji sehnat to semínko můžu v podstatě jenom jako od toho, kdo už ho takhle má, tak on mi asi kousek dá, že jo? Asi to není něco, co můžu koupit. Jsou obchody nebo e-shopy, které se specializují přímo na toto, a nebo existuje i vlastně to, že si lidi předávají ty semínka to své vyměňují si. Já mám třeba fakt krásný zážitek, že vlastně bylo to i trošku jsem to i naťukla v herbáři. Dostala jsem dopis od jedné divačky herbáře a ona mi právě poslala semínka salátu Zlatý rekord i s příběhem, že vlastně tyhle semínka, nebo spíš ta odrůda Zlatý rekord, kterou dál pěstuje na své zahradě, tak byla uchovaná díky jejímu dědečkovi, který byl učněm jistého panského zahradníka Valtra Šťastného, který vlastně na Broumovsku tuto odrůdu pěstoval dál, protože ji tam kdysi přinesli Němci. A tahle ta odrůda, kterou vlastně doma někdo jako pořád šlechtil a nebo spíš pěstoval a udržoval při životě, tak se vlastně díky úsilí té rodiny a odborníků vlastně dostala i na seznam uznaných jako semen, takže se může dál jako pěstovat. Je to uznaná odrůda Zlatý rekord salát. A to mně na tom přijde úplně jako krásný příběh, kdy se něco, co už bylo zapomenutý, co dřív bylo normální, co bylo zapomenutý, tak se vlastně vrátilo zpátky k životu a je tady spousta lidí, kteří následují to volání těch starých časů, ale v té dnešní době, protože nám ty staré časy můžou ukázat lecos a můžou nás vlastně i posunout dál. Poučíme se z historie prostě, no. Takže to
To je fascinující. To je totiž moje oblíbené slovo, fascinující. To je vážení, posluchači ode mě uslyšíte ještě často dneska. A to je vlastně dobře, že tolikrát uslyšíme, že je něco fascinující. Já si teď musím dát pozor, milí posluchači, abych dobře řekla to, co chci ve správném pořadí. Tedy naším hostem je herečka Kateřina Wintrová, protože to, na co koukám v její knize, kterou jsem tady dostala, krom toho herbář z zahrady přímo na talíř, tak tu máme sladce, pečeme podle herbáře sladce. A tady jsem našla třeba buchtu, černou buchtu s hruškami, tak jsem tím nechtěla začít, abych to zase neřekla nějak v špatném pořadí. Tak na to se mi strašně zbíhají sliny. Jeden desert vedle druhého, nádhera, a předpokládám, Kačinko, a k tomu vlastně směřuju. To, o čem tady celou dobu mluvíme, to všechno jistě spadá do kategorie bio, je to tak? No, takové to domácí bio určitě. Co je tedy domácí bio? Co splňuje, že je bio? Nebo... To, že si člověk vlastně sám na té zahradě hospodaří, že sám si určuje, jaká ta potravina, kterou si vypěstuje, bude, a věřím tomu, že všichni nebo většina lidí chce tu nejčistší potravinu, protože tím krmí, myslím, celou rodinu, třeba sebe. A takže tam vlastně nelije do země žádnou chemii, snaží se vypěstovat vlastně to nejčistší. Odpadá jakási doprava, maximálně od babičky domů, nebo ze zahrádky. A není to přes půlku kontinentu? Přesně třeba? Tak. A vlastně si pěstuje, co chce, a v té nejvyšší možné kvalitě, a stará se a pečuje. Takže pro mě je toto to domácí bio, jak to nazývám, vlastně taková ta nejčistší forma toho bia. A já samozřejmě jsem propagátorka, nebo spíš já ráda si nakupuju biopotraviny, protože, nebo i biokosmetiku, protože já vím, co to znamená vypěstovat takovou věc nebo vyrobit, cením si té práce, a protože všechno sama opravdu nezvládnu. Vypěstovat si obilí, umlít si mouku a ještě si k tomu umatlat nějaký ten krémíček, takže já ráda vlastně svým nákupem podpořím a domů vlastně, co můžu, tak si v té biokvalitě nakoupím a vařím z toho. A co se týká mých jako receptů a kuchařek a vlastně i pořadu herbář, tak se snažím lidi inspirovat k tomu, aby se zbavili předsudků vůči bio potravinám nebo vůči vůbec ekologickému způsobu života nebo ekologickému zemědělství. A snažím se jim jenom vlastně říct, že jde o nás a o tu prioritu, co chceme. Protože já, promiň ještě, že já vlastně si myslím nebo razím tu myšlenku, že to, co jíme, vlastně utváří to, v čem žijeme. Podle toho, co si vybíráme k jídlu, tak víme, odkud to pochází, jakým způsobem bylo zacházeno s tou zemí, anebo třeba i s těma zvířatama v chovech. A podle toho potom taky vypadá to naše prostředí. Takže mně to přijde přirozený. Protože právě já to třeba vidím i na té zahradě, že to funguje, dá se pěstovat bez chemie a dá se mít i dobrý výnosy. A víno. A víno taky, ano, víno taky, když to na to opravdu zdrav odborník nejsem, ale jsou lidi, kteří pěstují víno tímhletím čistým způsobem a taky se pije a má to svý fanoušky. Ty jsi říkala velmi správně slovo předsudky. Jak si teď vůbec teda to bio stojí? Protože byla vlna, kdy to tu neexistovalo, že jo? Potom byla vlna, kdy to tedy přišlo, a řekněme, určité nadšení. Pak opravdu teda dost třeba až jako odmítavých postojů, že to je přehnané. Opravdu to bylo jako tak bráno. Jak to je dnes? Dá se to nějak posoudit? Nebo jaký předsudek třeba nejvíc přetrvává a vadí ti? Bohužel si myslím, že ty předsudky byly nebo jsou, a spíš byly, já myslím, že se to lepší, silný díky tomu, že vlastně to bio tady zprvu bylo uchopený přes jako tvrdou výživu, třeba přes makrobiotiku, která je velice přísná, přes to, že si lidi vlastně, bylo jim to představeno, že je potřeba jíst zrní a vlastně možná to bylo víc takový
přehnaně aktivistický hnutí v té době, kdy to sem přišlo, a nemělo to vlastně nějakou přirozenou podobu toho, že ty lidi to mohli ochutnat nějakým způsobem, zažít a podpořit vlastně toho farmáře. Začalo to vlastně dovozem nějakých surovin a pak tady bylo pár nadšenců, kteří se snažili něco jakoby vydobít na tom trhu, nějaký si svoje místo. Ale myslím si, že ta doba dnes už je tomu daleká a největším předsudkem je určitě cena. Prostě je to drahý a vlastně to nemá jakoby tu hodnotu, ale já si právě myslím, že ta hodnota je v tom, že je tam vysoký podíl ruční práce, jo? Že vlastně je to v souladu s přírodou, že to biozemědělství se snaží kooperovat nějak s tou přírodou, nechce ji zalívat zbytečnou chemií, nechce prostě takto produkovat ty suroviny. Je super, když můžeme podporovat místní výrobce, který vyrábí, nevím, je třeba obilí, ale potom někdo ho zpracovává, tu mouku, a dělá sušenky prostě. To je jako fantastický, a tím, že se už i ve velkých obchodech vlastně najdou ty regály s biem, tak myslím, že se to dostává do širokého povědomí lidí a už v těch nákupních košících vlastně ty suroviny a potraviny jsou a lidi jim přicházejí na chuť a chtějí třeba pro svoje děti mít vlastně to nejlepší na talíři. A já říkám, že to nejlepší na talíři je vlastně mezi tou zahrádkou, obývákem a kuchyní potom. Ty jsi prý, když se ti narodilo tvoje první dítě, měla v lednici poličku označenou bio, to byla pro něj a zbytek bylo pro ostatní. Tak ano. Jak vypadá lednička teď a jak se přesvědčují muži? Muži se přesvědčují přes tu chuť, si myslím hodně, a ten, kdo je naladěn na přírodu a na to prostředí kolem nás, tak určitě se nemusí nechat dlouho přesvědčovat, ale když můžu, mám tu možnost prostě, tak ten můj nákup se hodně skládá z biopotravin. Nejsem v tom dogmatická, pokud prostě to jinak nejde, taky chodím, nebo chodila jsem, když se snažím teď hodně podporovat restaurace, tak tam vím, že rozhodně ta bio jídlo se jako nevaří, tak já normálně to můžu sníst a nemám s tím problém. Takže je to spíš o tom nákupu, co si přinesu domů, ale neodmítám samozřejmě jiné jídlo, ale dokážu si už vybrat vlastně ty kvalitní potraviny, i které nemají to označení bio. Takže já hodně mám načtený, nebo si i často čtu složení těch výrobků, to mě zajímá, a to jsou pro mě ukazatele toho, co si potom třeba z toho obchodu domů přinesu. Ale určitě nemusím mít všechno 100% bio, ale bylo by to hezký, kdyby to tak bylo. Není to žádný extrém prostě. Ne. Rozumím. Já jsem byla i více v tomto aktivistická a více taková urputná, ale ono to vlastně spíš lidi odradí. Já si myslím, že každý má tu volbu a může to zkusit, co to i dělá třeba s jeho tělem, taková přirozená strava, jak se potom cítí. A jestli mu to dává v životě smysl starat se o svoje tělo, protože i podle odborníků vlastně to, co jíme, potom určuje, v jaké jsme kondici zdravotní. Takže já myslím, že v dnešní době je potřeba na tohle to dbát. A i ta strava vlastně může být prevencí určitých druhů nemocí. Ty jsi taky hodně cestovala, Kačenko. A je to tak, viď, že my jsme, jak jsem na začátku říkala, my Čechy jsme na ty zahrady vlastně jako víc než ostatní země. No. Já jsem dokonce slyšela od tebe v jiném rozhovoru, že se třeba i bojí jako utrhnout jabko nebo něco ze stromu třeba v jiné zemi. Jako vzít si něco z veřejného sadu. To mě opravdu to překvapilo, mi to tady přijde samozřejmě. No, to jo, protože jak už jsem ti taky říkala, tak my jsme národ ateistů, pivařů a zahrádkářů, takže my to máme opravdu jako pod kůží tohleto. A i právě díky třeba té
minulý době, že jsme byli nuceni, byli jsme vlastně zavřeni tady v té republice a takový ten únik od té těžké reality byl na těch zahrádkách, jo. A myslím si, že u nás je velmi dlouhá tradice toho, zůstalo to tady ten vlastně venkovský způsob života, kdy vlastně ti lidé na vesnicích a potom těch malých městech prostě měli to hospodářství. Je to prostě u nás tradice, která se znovu obnovuje, ty lidi se znovu vrací na ty svoje statky a znovu třeba hospodaří, takže to v nás je a v té cizině samozřejmě tam je ten pokrok mnohem dál, je technicistnější a ti lidé, kteří žijí ve velkých obřích aglomeracích, ve velkých městech, tak absolutně ztrácí kontakt s tou přírodou. Měla jsem kamarádku z Detroitu a ta prostě šla se mnou do lesa a ona se strašně bála jako chodit po hlíně, jo. A já jsem to absolutně jako vůbec nechápala, co to je za error, ale ona prostě žila ve čtvrti, kde byl jenom park, jenom stromy, tam nebyl prostě nic jinýho, jo, takže jako žádný kontakt s přírodou, takže pak ty lidi jsou odtrženi a bojí se cokoliv vlastně, co není v obchodu, co není, jabko není zkontrolováno, nevypadají všechny jabka stejně, tak vlastně je tam ta určitá nedůvěra k tomu, jo. Takže my máme tu obrovskou výhodu, že jsme ještě trošku v uvozovkách zaostalí a že vlastně se mnohem jednodušeji vracíme do těch sadů a vlastně k tomu hospodaření anebo k tomu zahradničení. To je dobře. Je to prostě ta naše zem, ano. Ale nemůžu říct, že to tak funguje jako obecně, že tak. Na západě jsou lidi takoví a my jsme tady takoví. Jako jo, to vůbec ne, ale setkala jsem se s tímhletím fenoménem, jako hlavně se nedotýkej ničeho, co jako neznáš, nevíš, co to je za jabko, netrhej prostě, neochutnávej, protože to není zkontrolovaný. Jo. Jako setkala jsem se s tím, ale samozřejmě velkou inspirací jsou mi právě i zahraniční zahradníci, farmáři, blogeři, kteří vlastně propagují tenhle ten styl propojení s tou přírodou a toho vlastního samozásobení se, protože třeba právě mají zase skvělé podmínky pro to realizovat. Takže nedá se to všechno hodit do stejného pytle, ale ten zážitek mám. A tak to, že my jsme zahrádkáři, prostě to je jasný. Jsme prostě přirozený národ. Ano. To je dobře. Katko, zpíváš si na zahradě při práci? Jo, ano. Ano. Co si tak zpíváš? Já si nespívám jenom na zahradě při práci. Já si zpívám, když mám dobrou náladu, anebo když mám potom hodně špatnou náladu a už se z ní jako dostávám. Tak podle toho, že si začínám zpívat, to poznám. Takže ano, zpívám si. To vaše kapela, když to přeložím, teda Extáze svaté Terezy, tak hrála hodně vlastně, řekněme, jako osobitou hudbu, originální, tak to si zpíváš něco vašeho, anebo třeba lidovky, nebo co si ty tak můžeš zpívat? To spíš ne, protože to už je hodně dlouho, kdy jsem jako vystupovala s kapelou, ale... Já vím, a tak člověku to tam uvízne, byl to kus života, že jo? Máš tam jo, je cenu, pravda, všechno. Že někdy, jo, jako jednou za rok si na něco vzpomenu a taky při různých jiných příležitostech ve své práci se dotknu jako té naší hudby, takže určitě jo, ale je to různý pelmel toho, co slyším v rádiu, na co si jako vzpomenu. I lidovka se tam objeví. Někdy si jen tak člověk brouká třeba nějakou větu, kterou sám řekl a pak si tak jako notuje celý den a už nemůže se toho zbavit. Takovou afirmaci si vytvoří. Ano, vlastně. Ano. Jakože řetvička má zelený listy, jako třeba. Jo. Řetvička má zelený listy, ano, a jdeš. Jako to se taky někdy stává. Ano, pravda, ty zahradníci někdy jsou trošku jaký blázniví, ale kdo není, kdo je nadšený, kdo není. Malíř, zahradník, instalatér, všichni si můžeme zpívat o trubkách nebo o čemkoliv, takže zpěv je úžasný a uvolňuje a
na tu zahradu patří a oni vám tam zaspívají ptáčci, když se o tu zahradu hezky staráte, když jim nabídnete to místo, zabzučejí tam včelky, motýly přilítnou a je krásně na světě. Ty máš asi teď v tuhle dobu víc ruce od hlíny než od šminek vzhledem k okolnostem, ale je nějaká inscenace, ve které se cítíš na jevišti, tak jako na zahradě, jak jsem z tebe pochopila, jak se cítíš na zahradě? Ty jo, musím říct, že pro mě ta inscenace té zahrady je asi momentálně jako nejsilnější. Je pravda, že na jevišti už jsem jako nestála díky situaci strašně dlouho a jak to mám říct, to divadlo života je občas prostě fakt silnější. Myslím, že jsi to řekla velmi krásně. Ale přesto divadlo se otevře a ty na něj půjdeš jako členka Národního divadla, tak je nějaká tvému srdci blízká? Ano, já hraju v inscenaci Mizantrop, tam hraju Selimenu a pak hraju v inscenaci bože můj, Pýcha a předsudek. Já jsem se teď úplně, promiňte. Dlouho jsi nebyla na jevišti. Ano, dlouho jsem. Ale hlavně já tady ve studiu vidím, já jsem tady obklopená plástvemi, jo. Tady to je krásný. A ty myslíš na včely, veď moje. A já jsem si teď ujela na včely, ale Pýcha a předsudek a Mizantrop, tak doufám, že až se divadla otevřou, tak zase v plné síle soubor nastoupí a budeme dělat radost lidem, kteří mají rádi divadlo a kulturu obecně. A my všichni, co máme taky rádi zahradu, tak nebudeme mít Pýchu a předsudek a budeme se o ní starat, co? Ano, ano. Děkuji, že jsi byla naším hostem, Katko, ať se ti daří. Moc děkuju za pozvání a ať je naše země jako zahrádka. Kateřina Vintrová byla naším dnešním hostem. Český rozhlas Dvojka. Rádio, které vás baví.